Tak nám se gratuluju Litvínovu, 3 body. A když to mělo hodnotit po třetinách, tak první třetina od nás nejlepší. Tam jsme měli hodně šancí a přehrávali jsme Litvínova. Tak jak jsme hráli první třetinu s Kometou, začali jsme plácit, tam spadlo dneska nic. Pak druhá třetina už byla horší, tam už byl lepší Litvínov. A ve třetí třetině za stavu 1-1 se čekalo, měli jsme přesilovku, měli jsme tam nějakou takovou střelu podobnou, jako oni zprostředka, jim to prošlo, nám ne. A už nebyly síly na to, aby jsme vyrovnali. Dneska se nám akorát vůbec nepovedly přesilovky. To si myslím, že bylo hodně důležité, protože jsme se vůbec nedostali do nějakého tlaku, do nějaké vyložené šance a to rozhodlo. Já musím víceméně souhlasit s kolegou. Ta první třetina nebyla úplně ideální, nicméně skončila nerozhodně. Pak se nám v té druhé třetině podařilo ten vstup. Když jsme dostali gól, tak si myslím, že v té třetině jsme měli trošičku víc šancí a neproměnili jsme. Třetí byla taková už, aby se říct, urputná. Tam my jsme potřebovali uhrát to tak, abychom gola nedostali. Soupeř samozřejmě se snažil, takže občas nás tam přitlačil, hlavně v závěru. A včetně toho powerplay, kdy si myslím, že tam měli jednu výbornou šanci. Jaro to chytil, takže ten zápas jsme nějakým způsobem dotáhli do vítězného konce. Jsme rádi, protože po tom posledním utkání jsme potřebovali si trošičku spravit reputaci i sebevědomí zvednout a taky souhlasím, že dneska ty utkání rozhodly přesilovky, respektive oslabení. My jsme v nich byli úspěšní a naopak se nám podařilo z jedných našich těch přesilovek dát gól a ten vlastně se nakonec ukázalo, že to utkání rozhodlo.